Chceš udělat vajíčka, jak je máš ráda, Jíťo? Tak jo. Zavolám tě, Jituško. Ahoj. Ahoj. Tatínek nepřijel? Ne, jen já, dědo. No, nevadí, pojď dál. Jak dlouho se zdržíš? Pár dní? Ještě nevím. No, to se jen tak ptám. Udělal jsem ti knedličkovou polívku. No, vždycky jsi byla naše knedličková princezna. A pak jsem vymyslel jídelníček. Dneska budou řízky. Dlouho to nikdo nebyl. Naposled Míra. No, už potom nepřišel. Prima. Nemocnou ženu, ale já jsem i tuhle potkala moc. Nemocná nevypadala. Ještě říkám já, že mám toho tvého tátu a můžu si s ním občas zatelefonovat. Ne, to se mi až po obědě. Tak jo. Víš, tady se nesmí točit kolečkem, to jen tak smačkneš. A už to jede. Já to všechno znám, dědo. Já vím. Jseš tady jako doma. Jak se máš? Tak různě. Maturuju, no. Ale snažím si hledat čas i na psaní. I když doma to teď moc nejde. Hm. Hročí se vždycky šlo? No.
To říkají našim, no. Pro mě to vůbec není povolání. No to jsem říkal, přesně jsem tohle říkal tuhle tátovi, jo. Co? Já jsou tři. Kdo? Tady sousedi, moji noví sousedi. Tři chlapy. Tři chlapy to jsou. Jsou to teplouši. Já je takhle pozoruju z okna. Ty jsi vůbec nezměnil, Lido. To jsou vážné věci, víš. To by se směl taky zajímat. Já osobně jsem tolerantní, teda absolutně. Ale když si někdo chce žít, jak si žije, ať si žije, ale nemusí to pořádat. Představ si, co ten náš děda udělal, Lido. Otrávil ten můj chudák fíkus. Naschvál, že se mu vyhodila tu starou košili. Dáš si? Ale já mám ráda rozinky. Taky jsem kvůli tobě udělala hůlku bez nich. Je třeba mít doma nějaké občerstvení. Tak. Ještě jsem ji ani neochutnal, ale myslím, že bude výborná. Bez vadíky, dědo. Chceš kafe? No, samozřejmě. Počkej, moment. To neexistuje. Já to mám své vlastní metody. Se snad v Praze umýváte mlíkem? A to by snad přijde normální nechávat pití v kredenci? No to... Jsi snad Jura? Co? Mám, že jsi z toho hrnku pila? Ne. Mě z ní pohýdá směr. Ty jsi tak vtipná bez těch zubů. Jestli si po mně, jak budeš jednou taky tak vtipná. Musím si jít to
Ty tři, co tam žijou, to je jako v církvi. Co? Tam všichni žijou tak jako mezi sebou. Ha. No a jeptišky? Tam se to dokonce i rýmuje. Jeptišky, lesbičky. Co? Poslouchej, to je dokázaný. Jo. No tak vidíš. Oni nemají na výběr, než žijí takhle společně. No a svatí bratři, to jsou vlastně teplí bratři. No jasně teda. Záleží o mládí, to asi taky bylo, ale někdo se tím takhle nechlubil. Ale teď tady jsi. Je toho plno, kam se podívám. Jsou tu celé roky, až budeš jednou hledat inspiraci. Až umřu, je tvoje. No, nedívej se na mě tak. Všechno mě bolí. Já už stejně nejsem potřebná. Lidu, normálně seš, koupíš si chleba s máslem, seš teplej nebo studený, to je každý věc, jestli někdo klášteře nebo jak si prostě žije, rozumíš? A tohle to všecko, já jsem řekl teda Mírovi, který se tady zastavil a on je, rozumíš, on je taky trošku tady jako, no. No on je věřící, tak se mu to nakonec, on se strašně urazil, že jsem se ho nějak dotknul, no. A takhle, člověku se to prostě musí říct, takhle, když člověk neví, co mluví, tak je prostě blbec, no. Já jsem opravil ten mobil, nechceš se tam podívat? Vážně si babičce otrávil ten fikus? Žádný fikus neměl. Jo, aha. Kde jsi vzala všechny tyhle ty věci? Špatně tě vychovali ty tví. Špatně tě vychovali ty tví rodiče! Co kutíš? Je třeba všechno překontrolovat. Proč? To ženský nemůžete pochopit. Prosím tě, mohla bys mě zhasnout? Slyšel jsem o táty, že když skutečně budeš studovat práva. No, ne, že bych měla na výběr. No, ty bys chtěla být umělkyně. To tě má uživit. Ty máš určitě navíc. Aspoň bych to byla já. Depák, ty budeš báječná právnička. Máš moje geny. Tvoje mamka vysokou školu neměla, já jsem na to tátu upozorňoval. Naštěstí ty jsi se vyvedla, takže... Super. Ono i s tvojí babičkou to bylo veliké riziko. Ale dá se říct, že ona teda mezi svýma sestrama vyhýnkala. Ale taky to nebyla buchví jaká rodina, spíš takový průměrové. A ty snad máš výšku, že takhle mluvíš? Ano, já jsem si to... Tak proto si poschovával všechny její věci, protože ti nebyla dost dobrá. Dovol. Prosím tě, na co si to dáváš, na jaký ten obrázek? Dědo! To se musí udělat jinak. Nech to! Taky nejseš moc inteligentní. A ty se divíš, že k tobě nikdo nejezdí, že jo? Neser mě!
dobrý tro. Dneska jsi vstala dřív, než je to u tebe obvyklé. Dobrý ráno. Dobrý. Naše jsem tady vajíčka. Prosím tě, vy v Praze nejste zvyklí smažit na oleji? Já nevím. Jo? No a proč jsi nevzala ty výborný klobásky, co jsem si nachystal v ledničce? Já jsem nevěděla, že tam nějaký jsou. Proč mi to neřekl? No tak já jsem taky samozřejmě nevěděl, že budeš mít hlad. Jsi to viděl? Já jsem... Smažila jsem si ty vajíce tady. No, já jsem... šel spát brzo. Tak to jo. No. Tak já mám tam... rozmrazil gulášek. K tomu si nakrájíme knedlíčky a bude to báječný. Já... asi pojedu zpátky domů, dědo. Kdy? Teďkon. Já jsem si myslel, že... se zdržíš pár dní. Jo, já jsem chtěla, ale... musím odjet. Já si potřebuju něco vyřídit. Musíš, tak musíš, no. Tak se mě jdi, do. A kdy zase přijedeš? Já nevím. Babi, děda mi dal facku, jsem na něj rozlobená. Leknul se, že se ti něco stalo. I když se nikdy neumí chovat, je na vás na všechny hrozně pyšný. Dědo! Zavoláme si, jo?